Atraktivní hra plzeňské Viktorie láká diváky do Ochozů. Nejinak tomu bylo také v Uherském Hradišti, kam se přišla na souboj Slovácka s Plzní podívat letošní rekordní návštěva 6 000 diváků. V první půli ovšem ani jeden z celků svým výkonem příliš nenadchl. Domácí mužstvo hrálo zakřiknutě a ani hosté toho mnoho nepředvedli. Nebylo proto divu, že po 45 minutách byl stav nerozhodný 0-0. My jsme to utkání 45 minut hráli strašně ustrašeně, bojácně. Absolutně jsme si nevěřili v tom, že můžeme něco z Plzní udělat. Upozorňovali jsme na to mezi sebou, všichni jsme se tak nějak pozbuzovali, ale realita byla jiná. Do druhé půle domácí celek vstoupil s daleko větší aktivitou a před hostujícím golmanem Čontofalským bylo neustále rušno. V 52. minutě ho nejdřív prověřil dalekonosnou střelou Došek a o chvíli později Kerber, jenže strážce hostující Svatyně si s jejich střelami poradil. Neuběhlo ani 5 minut a byli to opět Došek společně s Kerbrem, kteří se dostali do dobrých šancí, ale Čontofalského se jim překonat nepodařilo. V druhém poločase hlavně Slovácko změnilo způsob hry, to znamená, že začalo více útočit, začalo být více aktivní a myslím si, že i pro diváky ten fotbal potom začal být i zajímavější, protože nejenom my, ale i Slovácko mělo šance za stavu 0-0. Jestliže proti Plzni neproměníte dvě vyložené šance, tak se to prostě vymstí. Hosté z Plzně se postupně dostávali z tlaku Slovácka a závěrečná půlhodinka se hrála zcela podle jejich not. Nejdříve se ve 100% šanci ocitl hostující Juriš, ale domácí golman Heča ho dokázal vychytat. Krátce na to Horvátova střela orazítkovala břevno domácí branky. V 67. minutě Plzeň udeřila poprvé. Po hlavičkovém biliáru Limberského a Koláře se hosté ujali vedení 1-0. Po této brance se domácí trenér snažil o oživení hry svého mužstva. Na hřiště poslal čerstvé hráče Hašu, Skaláka a Košuta, jenže změna skóre přišla až v poslední minutě. Střelecky se však prosadila opět Plzeň. Ve vápně domácí golman Heča fauloval Tecla, za svůj zákrok uviděl červenou kartu a kopala se penalta. Jelikož Slovácko už nemohlo střídat, postavil se do branky útočník Došek. Ten si sice na Horvátovu střelu sáhl, ale přesto brance nezabránil. Věděl jsem, že nesmím dát nahoru ten balon, že je veliký a to se potvrdilo, naštěstí měl ještě větší rukavice, než potřeboval, takže to jenom volízlo prsty. Jsem rád samozřejmě, že se nám to podařilo zvládnout, protože to bylo velice těžké utkání a pro nás samozřejmě strašně důležité 3 body. Slovácko po prohře s celkem Viktoria Plzeň 0-2 v tabulce kleslo na 11. místo a od sestupových vod ho teď dělí už jenom 3 body. V dalším zápase zajíždí svěřenci trenéra Habance na hřiště 9. celku tabulky Pražské Slávie.